Dobrý den, tady je Stoupa a já vás vítám na svém testosvětě u dalšího dílu z Command Bloku. V tomto díle se opět budeme věnovat itemům, ukážeme si dohromady nějakých 9 nebo 10 skvělých itemů, které si můžeme givnout nebo spawnout pomocí command bloků. První věc, co tady chci teda ukázat, je, že v minulém díle jsme si ukazovali diamant, který se nikdy nedespawne a nikdy ho nebude moc sebrat. Vidíte, že tady skutečně není spawnutý znovu, opravdu je tady od té doby, co jsem natáčel první díl, a to už je nějaká doba. Tamhle jsem si dělal ještě jednu věc, tamhle jsem kompletně připravoval návod na vesničany, takže jsem tady strávil 2-3 hodinky na tomhle světě a vidíte, že ten diamant tady furt je. Co se týče dnešního dílu, tak se zaměříme teda na adventure mode, to znamená itemy a bloky, které využijeme v Adventure Bonu, respektive jejich vlastnosti. Dále se podíváme na knížku s enchanty, na libovolný lektvár, podíváme se na itemy, které obsahují více tagů najednou, a úplně nakonec se podíváme na itemy s atributy, jako je třeba větší rychlost, více životů, větší poškození a tak dále a tak dále. Čím teda začneme, je ten Adventure mod. Já když si tady dám nástroje a nastavím si Adventure mod, tak vidíte, že nebo v dřívějších verzích to fungoval Adventure mod tak, že jste nemohli pokládat bloky, ale jakmile jste měli správný nástroj, tak jste mohli ničit bloky s tím správným nástrojem, třeba hlínu, sekírku, hlínu, lopatku, sekírku, dřevo a krumpáč, kámen. Vidíte, že v tuhle chvíli to tady opravdu není možné a od toho funguje nová vlastnost, co je v těch command blocích. Já když si tady spawnu lopatku, tak když se na ní podíváme, tak vidíte, že je to normální lopatka, ale pod ní se objevuje takový název a je tam Can Break Dirt and Gravel. To znamená, že vlastně tohle lopatkou můžeme ničit hlínu a gravel, nic jinýho. Takže já tady vykupu gravel, vykupu bez problému hlínu, ale už nemůžu ničit písek. Stejně tak nemůžu ničit například trávu. Já když tady napíšu napíšu místo gravelu sand, což je písek, spavnu si ji znova, tak dám si opět game mode 2, tak vidíte, že teď je tam napsáno dirt and sand a v klidně můžu vykopat tady ten písek, což je úplně parádní věc. Další věc, co tady je s tím spojená s tím adventure modem, je ta, že nemohli jsme pokládat bloky a od té chvíle můžeme nastavit jakýkoliv blok, tu vlastnost, že ho můžeme položit na jiný blok, jo? To znamená, tady mám gold blok, který můžeme položit na lapis lazuli. To znamená, položím ho na lapis, ale vidíte, že nemůžu ho položit na cokoliv jinýho, na trávu, na sandstone, na kámen, na dřevo, opravdu na nic jiného nejde položit. Já když tady přepíšu can be placed on a což je v tuhle chvíli tráva, nebo grass block, game on 2 a normálně teď se napíše can be placed on grass block, nikam jinam, ale zase jenom na ten grass block, což je úplně opravdu pecková věc. Další věc, co si ukážeme, je ta, že krumpáč nebo nástroje můžeme být neopotřebovatelné, to znamená, jsou nesmrtelný, v podstatě jakoby nezničitelný, tak to je to slovo, jsou nezničitelný. My když se tady podíváme, tak já jsem mu tady nastavil v podstatě dva tagy, což je ten Unbreakable 2.1 a což je, že je nezničitelný, dále Can Destroy, to znamená, že může zničit ten určitý blok, to znamená, vůbec se nebojte, pokud jste tady něčemu neviděli nebo nerozuměli, všechno bude v tom popisku videa, tam si to najdete, upravíte podle sebe a použijete ve svých mapách a tak dále. Takže já když se ho tady spavnu, Gable 2, a vezmu si ho, tak vidíte, že je tam napsáno Unbreakable, to znamená nezničitelný, a může zničit dirt a sandstone, takže já si tady můžu vesele ničit sandstone, kopat kolik bloků chci a vidíte, že vlastně ten ukazatel poškození, takový ten zelený až červený, se neukáže. To znamená, v tuhle chvíli máme nezničitelný zlatý krumpáč, což je úplně parádička.
Tenhle díl jsem se teda rozhodl pojmout trošku jinak, trošku rychlejš, že nebudu ukazovat každý detail, ale rychle projdu ty věci a vy si to pak najdete v těch popiscích videa. Tak, Game Mode 1, to tady nikde najdu. A ukážeme si další věc, což je popsaná knížka, nebo knížka, která obsahuje enchanty, takhle. Je to úplně jednoduchý, já když si ji spavnu, vidíte, že tady mám, jmenuje se Kniha moci, Efficiency nebo Efektivita 2, Bane of Anthropos 3 a popisek je Umřeš. Nenapadlo mě nic jiného, prostě něco jsem tam potřeboval napsat, abyste věděli, že to tak jde. Je to úplně jednoduchý, mám tady vlastně tak stored enchantments, což znamená vlastně, co jsou ty uschované enchanty, kde mám dohromady 2, ID 32 o levelu 2 a ID 18 o levelu 3. Není to nic těžkého. Dále tady mám display, což je name, což je ta kniha moci, čárka, lore, dvojtečka, hranata, umřeš a kompletně uzavření všeho. Dá se to i bez problému spavnout, teda givnout. Další věc, co tady máme, je libovolný lektvar. Já když se ho spavnu, a ještě si dám mlíko, by mi to rychle opotřebovalo. Jak když na něj najdu, tak vidíte, že jmenuje se Potion of Slowness, jednoduše Slowness 4 na 10 sekund a Regeneration 3. Znamená, když se dám Game on 0, napiju se, tak vidíte, že mám opravdu velký Slowness, ale za to zase vidíte, že mám regeneraci, takže v podstatě je to takovej plus i minus lektvar. Můžete kombinovat opravdu všechny různé vlastnosti. Když se tady podíváme, jinak můžu si opět givnout, není to nic těžkého, všechno tam budete mít napsané. Není to nic těžkého, v podstatě tak, custom potion effects, jednoduše pak granáta, tady je důležitý ID. Všude jinde se píše ID malý, ale nechápu, proč tom custom potion effects musí být ID velký, velký I. Nechápu. Nechápu proč, proč to takhle je, to je jedno. Ale prostě mě to tady zmátlo, já jsem tady půl hodiny řešil, co sakra v tom příkazu mám špatně a měl jsem tam prostě ID malý, no. Takže abyste viděli, abyste si na to dali pozor. Jednoduše ID, což je ID toho efektu, Amplifier, což je síla nebo level, nula je jednička, jo, to znamená trojka je aktuálně čtyřka, v podstatě o jedno vyšší vždycky. Duration, což je doba, to znamená zase počet tiků, to znamená 10 vteřin, neboli 20 tiků je 1 vteřina. Čárka a další ten efekt. Tady máme ten krumpáč, který jsme si v podstatě ukazovali předtím. A když se ho vemu, tak vidíte, že je nezničitelný a může zničit jenom iron ore a gold ore. Jo, vlastně jako předtím. Není to nic těžkého. Tak. Dále, co si teda podíváme, poslední věc. Máme tady 4 itemy, které nám dávají určité vlastnosti, dá se říct, atributy těch samotných itemů. Já když si tady spavnu meč, tak vidíte, že ten meč se jmenuje Sama smrt a má 40 attack damage. Prostě od základu má 40 attack damage, není tam žádný enchant, nic, vidíte, že nezáří, prostě obyčejný meč. Ale v podstatě já tady říznu zombíka na jednu řachu. Úplně bez problému. Tak. Je to úplně, v podstatě je to jednoduchý příkaz, ale složitý. Jak když se na to podíváme od začátku, tak jinak nejde, nepřišel jsem na způsob, jak ho spavnout. Vždycky všude jsou návody nebo nějaký, že jde givnout pouze, jo, takže nějak jsem na to nepřišel, takže pokud víte, jak spavnout prostě item s atributama, klidně mi to do popisku, teda do komentáří napište. Tak, jednoduše give komuž, zavináč P, což je vlastně nejbližší hráč, Diamond Sword, což je ID nebo název toho itemu, počet a další nějaká ta data value, což je třeba u těch barevných vln, třeba, což je vlastně to číslo za dvojtečku většinou. Jedna složená závorka, Attribute Modifiers, což se jmenuje zrovna přímo ten, že nám to změní ty atributy, Attribute name, co už je přímo ten název toho atributu, generic.attack damage, čárka name, super match, nevím, co je to druhý name, je to nějaký asi
libovolný název, co si nastavíme, nevím, nejde to tam pak nějak vidět. Amount, což je, není počet, ale v podstatě síla toho atributu, v tuhle chvíli 40, znamená, že tady mám 40 attack damage, a UUID, to vůbec nevím, co znamená, abych se přiznal, je to nějaký vlastní charakteristický universal unique ID, prostě něco, že vytvoříme vlastní ID unikátní. A vůbec nevím, k čemu slouží. Opravdu nevím, k čemu slouží. Stačí tam napsat jedničku a spavnete ten item v pohodě, ale opravdu tady to musíte mít. A fakt nevím, k čemu to je. Klidně mi to tam napište, jestli to fakt někdo víte, ale já fakt nevím, nevím. A dále poslední tady mám jakoby display name sama smrt, to znamená, což je ten název. Tak, další věc. Ukážeme si bodky, které se nazývají okované bodky a přidávají jeden speed, to znamená, jak když trrrt, jo, vidíte, že opravdu to je docela silně rychlý. Tak, já si je sundám. Vidíte, že vlastně ten item funguje, když je buď mám v ruce, jak když se je dám mimo, tak zase chodím normálně, zase se je dám do ruky, a nebo když je to kus brnění nebo třeba custom headka, tak stačí mít na sobě. Vidíte, že bez problému takhle běhám, jak chci, já si to zase sundám. Tak, když se na to podíváme, je to v podstatě s principem úplně stejný, Iron Boots 1.0, Attribute Modifiers, to jste viděli předtím. Nicméně tady jsem přidal takovou věcičku Operation 0. V tuhle chvíli nám to není žádný rozdíl mezi tím mečem a těmi boty, ale já když tady napíšu jedničku, tak dám done, spavnu to, tak vidíte, že tyhle boty, co jsem spavnul teď, mají 100% a tyhle boty mají plus 1 speed, jo, to znamená, tady mají plus 100% speed a tady ty plus 1, takže relativně tady ty budou rychlejší, teda tady ty budou rychlí a budou pomalejší než ty, co mají plus 1 speed, jo, to znamená, tady to slouží k tomu, pokud chcete třeba nějaký plus 15% speed a tak dále, prostě ty menší hodnoty. A tady pak máme opět zase to UUID, movement speed, všechno najdete v popisku videa. Další věc, teda si můžeme spawnout helmu života, která nám přidá životy, jak jste nám game on 0. Vidíte, že v podstatě mám 3,5 řady srdíček, jak jste, vydržte, já se na lektvar, regenerace nebo instant healu. Gamot 0. Víte, že nám to přidalo srdíčka, kdybych byl plně najedenej, tak nám to tam pomalu začne přibývat. Vidíte, že to opět funguje, buď když to mám v ruce a dám to z ruky, zase to tam mám. Nicméně je problém, že když to mám v ruce, tak to tam zobrazí, sundám to a zase to tam zobrazí. Nicméně, když tady spawnu zombíka, vidíte, že teď mám, sundám, on mě jenom jednou trefí a vidíte, že to zmizí všechno, to, co jsem měl navíc, zmizí, jo? Že v podstatě furt nosit na sobě. Tak. A poslední věc, co chci ukázat, je knockback resistance, to znamená, jestli tady spawnu tohle brnění, nebo vidíte, že to má plus 1 knockback resistance, a to znamená to, já se tady dám game od 1, dám si tady regeneraci. Dám si tady takhle dvě regenerace. Ještě zombíka. Zombíka, tady seš. Tak, game on 0. Já si teda dám tu helmu. Vidíte, že je můžeme dokonce kombinovat. Když si tady dám zase boty, tak vidíte, že mám ten knockback resistance, který si ukážem, máme životy a máme dokonce rychlost. Jak když tady dám zombíka, tak vidíte, mám knockback resistance, to znamená, že mě neodpálí. Jak když tam pryč, jo, tak vždycky, když mě trefí, tak mě vždycky odhodí kousek. A když to zase vemu, nic, jsem na místě. A já schořím, sakra. Tak jo. To by bylo asi pro dnešní díl všechno. Ukázali jsme si toho docela dost, snažil jsem se to vzít trošku hopem, to znamená vůbec, pokud jste něčemu nerozuměli nebo nechápali, jak to je sepsaný, jak to má být, koukněte se do popisku videa, protože tam najdete opět odkaz na všechny ty jednotlivé příkazy,
To znamená, že si pak budete tam mít i k tomu nějaký vysvětlivky, to znamená, bude to napsaný tak, abyste tomu rozuměli i ty, co rovně i z command bloky a v kdo si to použili, jak chcete. Já se s váma loučím a další díl si pravděpodobně ukážeme tamhle ty chatičky, což jsou libovolní vesničani, ukážeme si jejich vlastnosti, jejich obchody a tak dále. Nezapomeňte samozřejmě, pokud se vám to líbilo, pokud vám jste se dozvěděli něco nového, pokud vám to něco dalo a přišlo vám to velice zajímavé, nezapomeňte dát like, protože každý like, ať se to nezdá, mě tak jako pohání v té tvorbě a strašně mě to pozbudí, protože si říkám, jo, 150 lidem se to líbí takhle, tak to je paráda, musím natočit hned další díl. Vidíte, že já jsem tady během chvilky postavil v podstatě na další dva díly dopředu. V podstatě a jeden jsem teď tady dal tak nějak jako taky, že já jsem už mám tady připravený na další dva díly. Já zase moc povídám, já jsem já. Takže like, komentář, sdílení, odběr, čusbus, stoupá se, loučí, jej!